Tomáše od Dery nebyl. A ten to udělal velký, aby se mělo brýt všem, kteří to myslí. Tak Len Otry teď. Metr za trojkou. No a teď hrá Nate Watson, Maxim Šturanovič. A Larry. No a teď je to trojka. Je prosadil z nájezdu. Skóre, které se tomu velmi přibližuje. Teď jsou to body, ano. To Vladimíra. No, teď nám tam utekl. Další Palizovi se to nepřeklopilo. Teď je to rychlý protiútok Královských Sokolů, který...